Dobrý den, dámy a pánové. Členové vlády se dnes věnovali celý den návštěvě Moravskoslezského kraje, Olomouckého kraje, kde teď jsme, a především tady oblasti Jesenicka. My nechceme, jak se říká v uvozovkách, vládnout jenom z Prahy, ale zajímá nás, jak konkrétně můžeme pomoci lidem v konkrétních regionech, oblastech, městech, obcích a zvláště tam, kde čelí určitým nevýhodám nebo problémům, jako je to právě tady, kde teď jsme. Bylo to první plnohodnotné výjezdní zasedání vlády v tomto formátu. Já chci, abychom s takovými výjezdními zasedáními, tím mám tady na mysli nejenom to, že vláda někam vyjede a tam zasedá, ale že se členové vlády skutečně věnují návštěvám jednotlivých míst, mluví s lidmi z různých sociálních skupin z toho regionu, setkáme se s vedením kraje nebo kraje jako v tomto případě ze starosty, tak bych chtěla, aby takováto výjezdní zasedání se konala 3x až 4x do roka a staly se pravidelnými. Nechceme do regionu vozit nějaké PR-ové vzkazy, ale chceme lidem naslouchat a hledat skutečná řešení. Já bych chtěl poděkovat paní starostce Blišťanové, která stojí vedle mě, za to, jak nám tady město Jeseník poskytlo zázemí, poskytlo servis, a těším se na jednání se starosty tohoto regionu, které bude následovat po této tiskové konferenci. Chtěl bych poděkovat také oběma pánům hejtmanům, panu hejtmanu Suchánkovi a panu hejtmanu Vondrákovi a jejich týmům za dobrou debatu, kterou s vládou vedli na společném jednání vlády a Krajské rady Olomouckého a Moravskoslezského kraje. To jednání právě skončilo. My se s pány hejtmany uvidíme zase zítra na jednání s Asociací krajů v Praze, ale tady jsme se bavili i o velmi konkrétních věcech. Je jasné, že to, abychom dokázali snížit ten rozdíl, který je mezi znevýhodněnými regiony a územími a těmi ostatními, tak se musíme zaměřit na výstavbu silnic, železnic, na rozvoj moderních technologií, a příkladem může být také třeba tady Jesenicko na rozvoj cestovního ruchu, což jsou věci, které těmto regionům naprosto konkrétně pomohou. My jsme také tady v Jeseníku měli jednání vlády a jednali jsme právě na tomto jednání vlády o věcech, které jsou důležité pro znevýhodněné regiony a území. Jednak jsme se bavili o Národním plánu obnovy, projednali jsme jeho aktualizaci a diskutovali jsme také s Národním plánem obnovy související půjčkou z Fondu oživení a odolnost. Zhodli jsme se, že potvrdíme Evropské komisi do konce března předběžný zájem České republiky o půjčku v minimální výši 2,9 miliard eur. Tato půjčka může být ale v závislosti na definitivně stanovených podmínkách Evropskou unii navýšena až na 11 miliard eur. Zároveň jsme se dohodli na některých úpravách Národního plánu obnovy a tyto změny vedou k tomu, abychom dokázali prostředky z Národního plánu lépe využít a aby byl také ten náš návrh plánu obnovy přijat v Bruselu. Podpora strukturálně postižených regionů má svést k tomu, abychom snižovali rozdíl mezi jednotlivými regiony České republiky. Proto do těch znevýhodněných regionů stát musí směřovat dotační podporu formou speciálních výzev pro příslušné regiony či typy obcí nebo bonifikací projektu z daného území, mimo jiné například program podpora rozvoje regionu. To je důležité, aby se nám ty nůžky nerozvíraly, ale abychom naopak tu kvalitu života a rozvoj těch regionů přibližovali, což je důležité pro Českou republiku. Právě proto jsme jednali tady
protože ten rozvoj regionu musí probíhat v intenzivní spolupráci mezi vládou a samosprávami a takováto jednání, jaké jsme dnes vedli, jaké za chvíli povedeme ještě s reprezentanty obcí, tomu určitě napomáhají. Když jsem zmínil program podpory rozvoje regionu, tak ho chceme více nasměrovat do obcí, které jsou menší, do obcí do 3000 obyvatel, do oprav místních silnic, veřejných budov, které slouží obyvatelům těchto sídel. Poslední téma, které tady zmíním a které je velmi důležité, je doprava. Ono se ukazuje nejenom v různých studiích a v názorech expertů, ale i v diskuzích s lidmi, kteří v těch vyloučených nebo znevýhodněných územích žijí, že dopravní dostupnost je jedna ze zásadních podmínek, nebo zlepšení dopravní dostupnosti je jedna ze zásadních podmínek rozvoje těchto regionů. Proto jsme diskutovali o aktuálním stavu výstavby a přípravy dopravních staveb v okresech Bruntál, Jeseník, Šumper, které jsou v gesci ředitelství silnic a dálnic a správy železnic. Do silničních staveb v regionu stát v roce 2023 investuje skoro 3,2 miliardy korun. Dalších 21,5 miliardy plánuje pro stavě do roku 2030. Aktuálně ve výstavbě 9,6 kilometrů silnic prvních třídy. Konkrétně to například obchvat Bludova, který jsme navštívili s panem hejtmanem a s panem ministrem dopravy Kupkou dnes, nebo stavba 4-kilometrového úseku silnice Postřelmov-Kromeč za 318 milionů korun. Výhledově pak přibude v oblasti dohromady bezmála 30 kilometrů silničních staveb a to zásadně pomůže dopravnímu propojení a lepší konkurenceschopnosti těchto území a těchto regionů. Co se týká železnice, což je také důležité, tak v současné době jsou v realizaci nebo těsně před dokončením stavby v úhrné výši 1,7 miliard korun. Před pár týdny skončily práce na elektrizaci a zkapacitnění železniční tratě Šumperk-Libina za 1,6 miliardy korun. Trať v délce 14 kilometrů prošla optimalizaci, včetně elektrizace a díky tomu se zvýšila maximální traťová rychlost ze současných nejméně 70 kilometrů na až 100 kilometrů. A to jsou velmi konkrétní kroky, kterými jsme schopni zlepšovat dopravní dostupnost a zkvalitňovat život obyvatel těch míst, které právě díky třeba těžké dopravní dostupnosti se dostávají do dalších problémů a nejsou prostě atraktivní z hlediska kvality života. Špatná dopravní dostupnost je na jedné straně velkým problémem pro ty konkrétní regiony, ta konkrétní území, ale ve svých důsledcích je problémem pro celou Českou republiku, protože podvazuje rozvoj těch regionů, snižuje mobilitu pracovních sil a má spoustu negativních dopadů, přímých i nepřímých. Právě proto se musíme soustředit na zkvalitnění dopravní infrastruktury a musíme zvlášť pečlivě dbát na zlepšení dopravní dostupnosti právě těch regionů, které dlouhodobě trpí znevýhodněním.